Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu Old Schoolers. V našem podcastu vám představujeme zkušené biznismeny i významné osobnosti. Dozvíte se, jak je formovali jejich zkušenosti, jakými cestami se ubírali jejich život, jaké je potkali úspěchy a jaké zažili pády, jak se dopracovali ke svým zkušenostem a z jakých zdrojů čerpají inspiraci pro současnost. Zkušenosti našich hostů přesahují jednu generaci. Všichni se narodili v socialismu. Jak se změnil svět před jejich očima? U mikrofonu je Tomáš Nezmeškal. Dnes se setkáváme s Martinem Hurichem. Martin je velká osobnost. Doslova a do písmene. Tak dva metry odhadem. Profesionální obchodník, mentor, coach, akcelerátor, inspirativní člověk, který hledá cesty a označuje často obchodníky za líné lovce. Dámy a pánové, Martin Hurich. Ahoj Martina. Ahoj Tomáši, děkuji za pozvání. A já když jsem na tebe koukal v lobby, tak si myslím, že můj odhad je docela správný. Kolik máš? 2,5. pět. Když dva se ráno pět. dobře vyspím, tak dva pět. <laughs> když se vyspíš blbě? K večeru to bývá i dva tři, dva, dva. Martine, dva. ty jsi Pražák z Proseka. Jak vypadalo dětství na jednom z největších pražských sídlišť? Říká se, že to, co, že se ti uchovávají ty dobré vzpomínky. Mm. Takže z tohohle z toho uhlu pohledu naprosto skvělý, protože já jsem ho, škola mi štěstí šla, takže jsem ho drtivě probíhal venku s kamarádama a svoje aktivity jsem dělal mezi fotbal, hokej, tenis, cokoliv, co šlo dělat venku, abych ne, prostě nemusel být zavřený doma. Tenkrát samozřejmě žádný počítače neexistovaly. Takže jediná zábava byla mezi mezi kamarádama, kterých bylo venku hromada a ne jako dneska, kdy se podíváš od našich z okna sídliště a pusto prázdný. Plný aut akorát. Přesně tak. Hmm. A ty jsi šel po základce na Gimpl, pak na Strojařinu, na ČVUT. UT. Střední Strojařina tě nelákala, Strojárna, že jsi šel na Gimpl napřed? A víš co, já jsem končil v 15. Jako nejstarší ze třídy. V 15 ještě nemáš absolutně představu. Nebo většina z nás nemá představu. <coughs> pardon, uh, co chceš dělat. Takže mm -hmm. ten Gimple tehdy byl braný jako mezi stanice a šance. Uh, jednak si nějakým způsobem uh, rozšířit vzdělání A v té době Gimply uh, zřejmě z nějakých mě neznámých důvodů museli být i specializovaný, že jsem paradoxně dělal Gimple se stavebním zaměřením, mm -hmm. ale na rovinu byla to nějaká mezistanice a čekání na to, co mě začne bavit a oddálení toho životního rozhodnutí o další čtyři roky. Když jsi dodělal školu, tak si skočil rovnou do praxe nebo vojna? Ani jedno, ani druhý. Já jsem, mě učení obecně baví vlastně už, už od základky, učím se neustále i teď a z toho důvodu mě, mě lákalo zjišťovat další věci v oboru, které jsem studoval, takže já jsem vlastně po, po získání inženýra nastoupil na PhD, mezi tím už jsem dělal v rodinné firmě, takže i, i s jako podporou rodičů jsem zůstal na PhD, O tam teď mě zlákal biznis a vojně, nechci říct, jsem se vyhnul, ale vojnu jsem vyměnil za, za civilku. Takže u mě ne úplně, úplně rovnou přes PhD a přes civilní službu a až teprve potom teda první, první práce, první zaměstnání. Ty říkáš PhD, ale ty jsi to PhD nedodělal, je to tak? No nedodělal, protože je, já jsem paradoxně udělal to nejtěžší, co na PhD je. Měl jsem celý první ročník, nicméně potom přišla firma a lídr v tom daném oboru na trhu, která tady nebyla scháněla a scháněla lidi. Pro mě naštěstí tehdy scháněli jako nezaujatý, mladý, říkalo se, nadějný kádry tehdy. Mm -hmm. yeah, yeah, takže, mladý, jsem, yeah. tak, takže jsem si působem byl nadějný kádr. Na mě se to zalíbilo tolik, že. Na škole jsem si domluvil, že vlastně u nich budu studovat uh, během civilky. Uh -huh. A po nějakém roce a půl, kdy na mě ta firma chtěla čekat, nastoupím, nastoupím k ním. Uh, tehdy samozřejmě mladý, uh, naivní jsem si myslel, že to dodělám, jenže uh, člověk míní a život mění. A v momentě, kdy jsem nastoupil do koloběhu té firmy, tak už nebyla šance vůbec PhD dodělávat, takže vlastně business, business mě uh, od PhD odvál. Od, od Nebyl čas. Nebyl čas. A zpětně řečeno, trochu to beru jako, nechci říct selhání, ale mrzí mi, že jsem to nedodělal, mm. ale reálně proto co jsem potom v životě dělal, by mi to stejně moc asi neprospělo, protože to PhD bylo čistě, čistě technická záležitost, velmi úzce, oborově zaměřená, a já jsem postupem doby zjistil, že mě spíš baví lidi, a, a jako širší dopady a vlastně spojení techniky s obchodem. A já vím, že ty jsi byl v docela mladém věku ředitelem, hnedka už na v tom prvním místě. Čeho jsi byl ředitelem a kolik ti bylo? A bylo mi těsně pod 30. Mm -hmm. Bylo to teda druhý místo, nicméně byl jsem ředitelem technickým a tehdy pode mě vlastně spadal z dnešního pohledu řečeno business development, víceméně osvěta a trhu získávání specifikací, někdo tomu říká i pre-sale, takže mm. vlastně jsem byl ředitelem několika, několika kolegů v rámci Čech a Slovenska a business developmentu by se dalo na dnešního pohledu říct. Jsi takový tajemný, ty nám k tomu nechceš nic říct, protože když se někdo stal v tom věku ředitelem za té doby, já si tu dobu velice pamatuju, tak musel mít nějakou velkou přidanou hodnotu. Co tehdy je na tobě zaujalo natolik, že ti nabídli tu ředitelskou židli? Já si myslím, že právě ta kombinace uh, obchod, versus technika. Mm -hmm. uh, Co to bylo za firmu? Říkal si, říkat jako název, ale... Já se za to nestydím, já jsem té firmě vděčný za, za vlastně celou kariéru, protože mm -hmm. já jsem s nima uh, prožil takový, uh, takový malý americký sen, vytáhli mě de facto od uh, uh, obchodního zástupce v malém českém regionu po uh, prakticky globálního šéfa business developmentu, takže mm -hmm. já jsem IMI Hydronic Engineering uh, vděčnej, takže se teda jmenovali uh, Tulane Anderson, ta firma prakticky velkému technickému uh, auditoriu nebo technické populaci moc neřekne, protože to je opravdu niche in the niche. Nicméně, abych se ti vrátil zpátky k té otázce, myslím si, že to je kombinace toho, že jsem byl vždycky biznesově orientovaný a zároveň mě bavila technika. Uh, Tahle kombinace, si trochu neskromně troufnu tvrdit, se byl hledá, mm -hmm. protože buď seš technik a zajímají, tě, uh, zajímají tě, Technická řešení. Technický parametry, rovnice, počítání, hrabeš se v detailech a svým způsobem okay. pro obchodníky a seš osina v zatku. Dě, Děkuju, já nevěděl, jestli se u tebe smí. A smí, smí. A osina v zatku, přesně tak. A ono to funguje i obráceně. Uh -huh. A já jsem nějakým zázrakem tohle, myslím si, dokázal, dokázal hlavně ve starším věku kloubit. Uh -huh. A myslím si, že proto jsem dostal šanci ty lidi výst a postupně potom i v rámci regionu růst. A ty jsi mi vykládal, protože my se bavíme o tom tvém příběhu, že vlastně tě, tě, že tě tehdy vzali a úplně z vole tě poslali na střední východ, na střední východ, do střední Asie. Do střední Asie, do střední Asie za Kavkaz. Je to tak? protože nějakým způsobem usoudili, že umíš rusky. No je to paradoxní, já jsem tehdy byl s kolegou nejstarší z toho obchodního mladého týmu, nebo technického obchodního týmu a jednou přišel šéf, že se jeho šéf střední a východní Evropy a ptal, jestli nemá v týmu někoho, kdo mluví rusky. Uh -huh. Já jsem byl trochu akčnější než kolega, že přišli za mnou a já říkám no jasně, ty <laughs> jsem se rusky učil x let. Vš všichni jsme v té době mluvili rusky, jsme z toho maturovali. E, jasně. a Já Logicky nikdy jsem neříkal ne a vždycky se mi to vyplatilo, takže uhum. ani tady se neřekne. No, dostal jsem šanci vět na výstavu nebo na do Kazachstánu jako technická podpora místního, místního týmu, který na tom technicky nebyl zase tak uhum. dobře. No pamatuju se jako dneska, že jsem někdy ve dvě ráno, ve tři ráno přistál v Almatě na letišti, a začal jsem lámat ty ruský nápisy a teprve tam mi došlo, že to, co jsem uměl vlastně v tu chvíli, už před nějakýma uh, 6 sedmi lety, že je potřeba si teda světská kraj rychle oprášit a že to tak slavný není. Mm -hmm. A ve stejnou vteřinu mi došlo, protože já jsem uh, původem Němčinář, že ta moje angličtina, kterou já jsem začal drtit až na vysoké škole, že zase ještě není tak skvělá, aby a, mi nahradila tu ruštinu, takže ten první výlet byl jako docela krušný. A kdyby nebylo toho týmu, ve kterém já mám do dneška vlastně celoživotní kamarády, tak bych ten první výlet asi nepřežil ve zdraví. Já se zeptám, ty jsi říkal v Kazachstánu, v Almaty, tam se dalo mluvit anglicky? Uh, v rámci firmy určitě, mm -hmm. protože firma nabírala jenom anglicky mluvící lidi, aby jo. vlastně v rámci nějaké komunikace Jasně. jsme se všichni domluvili. Se zákazníkama určitě ne, takže buď jsem to lámal blbě, anebo mi tehdy pomáhali kolegové vlastně dorozumět se. Nicméně, když se něco učíš i proti své vůli, jo, a nebaví tě to, když se něco učíš vlastně více jak 8 let, tak mm -hmm. si to dokážeš v týdennodenní komunikaci relativně rychle obnovit, takže já jsem potom v rusky mluvících zemích strávil dalších, myslím, že 5, 6, 7 let. Mm -hmm. A dokázal jsem opětně se dostat na úroveň, kdy jsem normálně v ruštině vedl místní jednání nebo interní meetingy. A zůstala ti ta ruština? Samozřejmě, že ne, protože když ji nepoužíváš, to tak všechno zapomeneš. Takže Kazachstan. Jak vypadal život středoevropana ve střední Asii? Bylo to takový Malý, malý rodeo, protože znovu je ti něco lehce přestřicet tím, že lítáš mezi kontinenty a ti jako velmi rychle roste ego. Pro ně seš někdo ze západu, kdo může být potenciální cesta k jejich kariéře. Mm -hmm. Takže jsem zažil takové výlety do třeba uzbeckých hor, kde jsme jeli a z auta jsme stříleli holuby, Uhum. Do ruky jsme chytali místní ryby a opíjeli jsme se lokální vodkou. Dneska bych přemýšlel, jestli neoslepnu, tehdy mi to bylo jedno. A uprostřed Taškentu uprostřed jsme stříleli, nebo my ne, ale ty naši hostitelé, a stříleli do vzduchu. Bylo to neuvěřitelné z dnešního pohledu. Nevím, jestli bych to opakoval, na druhou stranu jsem šťastný, že jsem to zažil, uhum. protože Nevím, podle mě to už se dneska jako nedá moc zažít a ani tam ne. Mhm. Mm ono už dneska dokonce ani Almaty není hlavní město, že? Je to Astana tuším. Že už to... tehdy nebyla? Už tehdy nebyla. Už tehdy nebyla. Aha. Už už tehdy. No, tak dlouho? No jasně, už tehdy nebyla, a bylo to nějak pár let potom, co se co se hlavní město přestěhovalo, a mě to tehdy velmi zajímalo, takže i, i jsem tak jako hodně po povrchu šel po té jejich kultuře, ale Tehdy Astana bylo provinční město s necelými 100 000 lidmi mm -hmm. jako i malý hradec nebo pardubice. Pamatuju si, kdy zrekonstruovali místní letiště, které bylo tehdy, já nevím, 10-15 km od centra, a když jsem tam končil za ty tři-čtyři roky, jako víc mm -hmm. ten, ten lokální tým, tak letiště by už, už bylo ve městě. Mm -hmm. no, tak Bylo velmi zajímavé vidět, jak Kto Astana roste. roste. A to je vlastně, a ono se myslím, že dneska i tak říká, to je Dubaj, Střední, střední Asie. Uh -huh. uh -huh. Já jsem o tom četl, pamatuju si ještě ze školy, ze své školy ze 70. let, že to Alma, vlastně, Rusové to přepisovali jako Alma Ata, ano. že to znamenalo otec jablek. Je to tak. A Je to pak, tak. pak jsem si právě přečetl o tom, že to stěhují do té Astany z toho důvodu, že ta Almaty vlastně má strašně vyosenou polohu, že ona byla pod kavkazem a celý ten Kazachstán byl úplně jinde, vlastně, než to hlavní město. Kazaští spoluobčané, nech mi prominou, no. a už si to úplně detailně nepam mm -hmm. nepamatuju, ale říkali mi kolegové, že tohle nebyl úplně ten důvod. Mm -hmm. A ta Střední Asie tam neznají. Vlastně stát na národní úrovni. Uh -huh. a tam a, je to spíš klanová záležitost. A jestli si dobře pamatuju, tak Kazachstán jsou hodně hodně zjednodušeno a tři klany: Almaty, Astana a, a Tyrau. Uh -huh. A v zásadě tehdy si dělali srandu z toho, že pokud další prezidentské volby ještě doufali, že bude demokracie. Jo, no? jo. Ale pokud to už, by, to už pustili? Pokud, pokud by další prezidentské volby vyhrál někdo z dalšího klanu, tak vlastně nebylo jistý, kde to hlavní město bude. Je no. třeba to že, to že to v zásadě bude cestovat s šéfem toho daného klanu. Aha. To je neuvěřitelně no. zajímavý. A oni do, do dneška, jestli, já už jsem v Kazachstánu pár let nebyl, ale co si pamatuju, tak oni vlastně mluvili o dvou hlavních městech, aby si ty klany neznepřátelili a mluvili mm. o Hlavním městě státu a o hlavním finančním městě státu. Uh -huh. A Almaty pořád budovali, že Almaty historicky bylo finanční centrum uh, Sovětského svazu uh -huh. a oni si ty vazby a vládu nad tím potřebovali udržet, protože kousek za Almaty uh, máš bohatý, bohatý státy v Střední Asie, uh -huh. a bylo dobré držet si ty vazby tam. Nicméně někdo prostě zatoužil postavit si pomník a odvízt si město a postavit si ho na zelený louce, bo tam vlastně na žlutý louce. Jo, zajímavě, jak říkáš u nás lidi, když se touží po nějakým pomníku, jak si postaví velký barák, tam si postaví velkou město. Je to tak, no, protože naše zdroje jsou omezený, tak si postavíš jenom velký barák, tam jsou zdroje neomezený, tak si postavíš celý město. Celý město. A tvojí manažerský styl té doby, jak ty říkáš, bylo řvát na lidi. To byl vliv místní kultury, tam, že jsi to takhle měl? nebo ne, to bylo ne, to Já tě tady maličko skoriguju. Než, než jsem vyrazil do Ázie, mm. tak uh, poslouchající dámy proměnul, já jsem byl hro, hrozný hovado. <laughs> protože zase, jsi mladý, uh, máš funkci, jo, dej, mm. dej, dej blbci funkci, vymyslí Lejstro, já jsem tehdy samozřejmě jako každý mladý. Myslel, že vím nejlíp, jak se práce dělat má, a vyžadoval jsem to od všech lidí. A naopak začátek cestování ven, kdy já jsem vlastně nikdy v cizí zemi nebydlel dlouhodobě, já jsem byl vždycky manažer na křídlech, mm -hmm. tak to to cestování mě totálně změnilo manažerský styl, protože v momentě, kdy s těma lidma nejsiš na denní bázi, a nemůžeš na ně řvát. A teď se vracíme zpátky do doby, kdy uh, telefon buď příjmej neexistoval, nebo byl šíleně drahej, a uh, o tým se se nezdálo ani bylo Gaibcovi mm. a jediná šance, jak řvát, byl e-mail. Přes e-mail to... e toho neuřveš hromadu. Je to blbě slyšet v mailu. Je to tak blbě slyšet, takže vlastně musíš najít něco, co ty lidi následují, i když tam nejseš. Uhum. A tam mi došlo, že je potřeba vždycky najít nějakou, i když se to hrozně vysmívá, tak nějakou vizi, misi, něco, co ty lidi spojuje, a být tím vlastně příkladem, který oni se snaží nějakým způsobem následovat, i když tam nejseš. A že právě to neuřveš tak, jako když máš open space, postavíš se do rohu a zařveš, vy jste tady všichni, jo? jo. A všichni se jenom ze strachu snaží dělat to, to co ty po nich chceš. Chápu. Pak už ale následovala tvoje hvězdná kariéra. Jak vysoko vylétly tvoje akcie? No vlastně díky tomu, že se mi v Kazachstánu vedlo, tak dostal jsem, dostal jsem na starosti Rusko, posléze střední a východní Evropu a když v korporátu zaklepali stromem, tak díky tomu, že se můj můj přímý nadřízený posunul z východní Evropy do Emerging Markets, tak já jsem šel s ním. A moje akcie vylítly až na pozici, kdy jsem s ním dělal business development a business development a technickou podporu pro primárně Emerging Markets, což pro nás znamenalo všechno od Košic až po, po Brusel, mm -hmm. tak jak to říkám. A to byla asi nejzajímavější pozice, kterou jsem v kariéře měl. Nicméně potom následoval pád přímo na hubu, jak ty sám říkáš, stop kariérového růstu, zrušili ti stáž, stagnace. Co se stalo v tom dobře namazaném stroji? To je klasická korporace, Klasická obrovská korporace. Já jsem vlastně dělal pro firmu, uh, a znova říkám, v firmě jako takový jsem děčnej, uh -huh. je, je to vždycky v lidech. Jo? Ale já jsem dělal pro firmu, která v tu chvíli byla jedna ze sta největších ve Velké Británii. A jako taková vlastně už nedokázala, nebo neměla šanci ani řídit sama sebe a byla řízená Londýnským City a tím, co si uh, Londýnský City myslí o tom, že my bychom měli dělat. Takže můj přímý nadřízený, kterýmu vlastně který já vděčím za tuhle kariéru, poctivě budoval zastoupení ve střední Asii, východní Asii, v Číně atd. Atd. a tak dále, a tak dále. pak přišla krize 2008-2009. Logicky ty nainvestované peníze se nestačily vracet tak rychle, jak by se vracet měly. No, a vlastně ty samý lidi, kteří nás do toho nějakým způsobem, a motivovali nebo hnali a stanovovali ty očekávání, tak říkali, že to je naprosto blbý směr. Mm -hmm. A protože prostě firma je řízená očekáváním Londýnského City, tak šéf byl po zásluze potrestán za to, co pro ně dělal a byl, byl vyhozený. Já jsem ve firmě ještě po něm chviličku zůstával na takových, řekněme, netechničtějších pozicích, jako strategičtějších pozicích, ale už, už to nebylo úplně ono. Zároveň s tou krizí 2008-2009 se kompletně změnila strategie nabírání lidí do Evropské centrály, mm -hmm. kde v zásadě všichni, co měli, teď to hodně zjednoduším, to úplně tak není, ale ty, co měli špatnou barvu pasu, zůstali tam, kde se narodili a do centrály nešli, takže tím mě se, mě se vlastně Zastavila i kariéra ve Švýcarsku, kdy už jsme se ženou tam vybírali bydlení, kolegové prodávali, prodávali svoje rodinné biznisy a pak se to všechno stoplo. Mm. No a o, něko o několik měsíců později jsem dostal od svého nového šéfa telefon, kde původně jsme měli diskutovat moje roční bonusy. A v zásadě ve třech větách mi bylo řečeno, že v této situaci myslet na bonusy není zrovna diplomatická věc. A v další větě mi bylo řečeno, že po nějakých 17 letech služby uh, už se mnou dál nepočítá a byl jsem přepojen telefonem na HR manažerku, která mě v životě neviděla a měla se mnou vlastně vyřídit papíry. Takže tě vykopli po telefonu? Po telefonu po 17 letech služby. Začali u bonusu, a skončil jsi na dlažbě? Uh, během necelých pěti minut. Povedená historika. Uh, co bylo dál? Co bylo dál? Uh, já jsem to samozřejmě oznámil uh, všem, všem svým kontaktům, a tak, jak to bývá, uh, jeden z tehdy mých největších zákazníků si ozval, že uh, jeho mateřský koncern se snaží postavit něco, co já jsem dlouhý léta dělal, takže jsem uh, relativně rychle přestoupil. Z dnešního pohledu to považuji za unáhlené uh, uh, rozhodnutí. Já promiň, nedopřesně chápu to správně, že jsi šel ke konkurenci. Nepřímý konkurenci, Nepřímý konk ale uh -huh. ho hodně podobný. Oni, ty, ty dvě firmy uh, v globálním měřítku jsou si hodně podobní, ale uh -huh. každá při tom detailním uh, pohledu dělá trošičku jiný uh -huh. výrobek. Takže uh, k firmě z oboru a velmi podobný ne přímá konkurence, protože my jsme dokonce některé sortimenty od nich nakupovali jako mm -hmm. konkurenčních, bo od, vlastně Jasně. to byl náš zákazník. Nicméně já po těch 17 letech ostrý služby pro jedno z dnešního, dohledu, z dnešního pohledu jsem si určitě měl dát minimálně rok pauzy. No, člověk je unavený, nemyslí mu to, nemyslí mu to fresh, Uh, nemá jasný, uh, jako jasný výhled, ty brýle se mu trochu zamlžují a já vlastně zpětně asi z obavy, že práce nebude, jsem rychle, relativně rychle bral další zaměstnání, kde se měl vytvořit víceméně uh, kopy a postavit nový uh, prodejní kanál do trhu mm. a lidi co léta, léta nebyli zvyklí dělat projektový byznys, jak jsme tomu tehdy říkali, ten projektový byznys na, uh, naučit. A zase uh, po výměně šéfa, to je klasický korporátní život, který se v zásadě asi jako nedá, uh, nedá nic vyčítat, jenom se s ním musíš naučit žít. Mm. Po výměně šéfa se zase změnily očekávání, uh, já měl uh, víceméně nulový promoci ale veškerou zodpovědnost a takže tahle mi se po nějakým roce a půl, dvou letech taky skončila a dneska rád vzpomínám na některé lidi, ale zároveň pro mě tohle to nebylo úplně nejšťastnější období života. Tomu rozumím. A jak ses potom etabloval na trhu tedy dál? Pak jsem se v tom chvilku plácal na rovinu, hmm. protože... Ono, ono, to tam jakoby vede z toho, jak to říkáš. Jo, jo, jo. Chvilku jsem se v tom plácal, protože Fakt jsem potřeboval odpočinout. Mm. No, to už bylo nějakých 20, 20 let plus uh, v korporátu, potřebuješ si odpočinout, potřebuješ, uh, potřebuješ načerpat nové síly, takže první rok jsem v zásadě fakt nedělal nic, užíval jsem si to, uh, začal jsem študovat. Uh, nevím, vždycky mimochodem, když bylo nějaké těžký období, tak mě studia vždycky zachránily. Mm. Uh, pro mě velký objev bylo uh, studium MBA, mm. V tomhle tom roce já jsem si šel udělat oficiální koučovací kurzy, jak na jednotlivce, tak tak na týmy, abych vlastně to, co jsem těch 15 let dělal, stejně s těma lidma, abych si položil na nějaké teoretické základy. No a plus minus po nějakém třištotě tři roce roce já jsem se začal porožížet po tom, co vlastně tady v republice můžu dělat a měl jsem chuť. Měl jsem chuť to, co jsem se naučil, a to, mm -hmm. co mi vlastně ta mezinárodní společnost dala, tady začít někomu, někomu vracet. A najedně jsem si myslel, že uh, to nebude problém. No, že někam zavolám, zajdu, uh, pár známých jsem tady měl, že zaměstnání jako nebude problém. Velmi rychle jsem zjistil, že díky tomu, co jsem měl v životopise, jsem tady někdo, komu se říká v angličtině overqualified. A známe to i v češtině. Říká se tomu překvalifikovaný. Je to přesně tak. A Což znamená, že. Jsi drahej. Buď, ale to, teď je doba, kdy upřímně sám si myslím, že to nebyl až taková takový problém, protože ekonomice se dařilo. Uh -huh. jo? ale spíš seš potenciálním nepřítelem toho, kdo tě najímá. Aha, že budeš lepší než on. Mm, protože já jsem buď aspiroval na samozřejmě na nějakého lokálního ředitele uh -huh. nebo na obchodního ředitele a vždycky tě přijímá někdo, kdo podle životopisu, já už na jeho pozici byl, uh -huh. jo, a uh -huh. na některý lidi mi to dávali i docela uh, v okatě vidět. Jo. Uh -huh. A velmi rychle bylo jasné, že v rámci toho mýho úzkého profilu v Čechách, já jsem nezaměstnatelný a v rámci třeba mezinárodních pozicí Uh, a to jsem zažil vlastně i v rámci toho svého korporátního života. Když se firmě daří, tak se vždycky povyšuje z vrchu, uh, zevnitř. Mm -hmm. Jasně, stoupají lidi po žebříčku. Což je v zásadě správně ano. a když, když je průse, tak potřebuješ někoho zvenku, aby uh, tím stromem pořádně zamával mm -hmm. a zároveň přines nějaký uh, jako častý pohled na věc, což se tehdy nedělo. No a já jsem se pak rozhodl, že ať se děje, co se děje, takže si teda postavím druhou kariéru a že se udělám sám pro sebe, což je uh, taky nějaká uh, reminiscence na to, co vlastně dělala a celá otcova větev, protože vždycky byli živnostníci, vždycky byli podnikatele. Já vlastně celý korporátní život jsem byl svým způsobem uh, takový vnitřní podnik podnikatel, no, intraprenér. Mm -hmm. Tehdy se tomu tak neříkalo, ale vždycky jsem se vlastně staral sám o sebe, vždycky jsem vyvíjel něco nového. A říkal, a řekl jsem si, že si teda sám dokážu, že, že se dokážu uživit sám a že se budu živit věcma, které mě extrémně baví, a to je právě rozmezí obchod versus, versus technika. A začal jsem stavět konzultační, konzultační biznis, ze kterého mě asi drtivá většina, nebo aspoň některý, doufám, posluchači tvýho podcastu znají. A ty buduješ tento biznis pod názvem Business Accelerator. Já myslím, že je to docela známá záležitost na LinkedInu, i kdyby jenom protože to má výraznou grafiku, za kterou chválím. A jak se tomuhle biznisu daří v dnešní době? To je těžší otázka, než, než to vypadá, protože hodně Těž, zálež... Těžší, než jsi chtěl. <laughs> ne, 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 v podě, po, ale je, je to těžší otázka, než, než se na první pohled zdá, protože hodně záleží na tom, s kým mluvíš. Mm -hmm. zapať pámbu, daří se dobře, protože v republice je hromada lidí, kteří už pochopili, speciálně v druhé polovině minulého roku, že se o sebe musí postarat sami že jim tady nikdo nic nedá, že spousta věcí, která se naslibovala, a se neuskuteční a že jediná cesta vpřed je změnit svůj biznis, zamyslet se nad tím, jak ho dělat možná jinak, možná líp, a možná úplně stávající biznis zahodit a, postavit nový úplně od zelené louky a díky těmhle s těm lidem se biznesu daří velmi dobře. Co mě trošičku trápí, je, že pořád vidím okolo sebe hromadu lidí, kteří to takhle nevědějí mm. a kteří se svým biznesem pro mě z nepochopitelných důvodů nechtějí nic dělat a čekají, že se vlastně situace vrátí tam, co byla před 1. březnem minulého roku. A my jsme se tady před rozhovorem o tom bavili no. a sami víme, že to je holej nesmysl, že tahle doba už nikdy nepřijde. To už se nevrátí. A já se trošičku děsím toho, co, co může nastat v na následujících měsících. Já bych chtěl být optimistický, ale fakt mi to to nedá spát, protože vidím, že nálada ve společnosti se dramaticky, v podnikatelské společnosti se dramaticky změnila, zatímco v březnu 2020 všichni jako situaci vnímali spíš jako dovolenou. A na podzim začali Cítit první problémy, tak spousta těch lidí, kteří se sebou nechtějí nic dělat, tak uh, opravdu jako uh, má problémy v podnikání, má problémy s cashflow a trochu se bojím, jaký to může mít dopady na jejich širší okolí a ne jenom na ně samotný. Rozumím. Je to věc, kterou budeme muset všichni jak společně zvládnout a právě i za pomoci takových lidí, jako seš ty, kteří vlastně nabízejí nějaká nová řešení do těch stávajících struktur. Martine, vraťme se zase k tobě. Já jsem se tě zatím vůbec neptal na rodinu. Jaké je tvoje rodinné zázemí? Řekni něco o sobě. Musím říct, že skvělý. Uh, musím říct, že moje žena musí mít svatozář protože my se známe přes 20 let, mm. ale to znamená, že drtivou většinu mý korporátní kariéry a cestování, kde já jsem mnohdy prvním letadlem v pondělí ráno odlítal z Ruzině a vracel jsem se posledním letadlem v pátek na Ruziň. To se mnou přežila. máme dva skvělí kluky. Jak starý? Teďka budeme mít na jaře 12 a 3 jsem viděl, jak zaváhal, tak jsem si říkal, Martin počítá ty děti. No, děti ne, dě, děti, dětech mám jasno. Dětech, máš jasno. dětech mám jasno, ale oni se ty roky každý rok mědějí. To je, to je špatně, no, mě taky, no. Takže jsem to musel rychle dopočítat, ale 12 12 a 3 a, a mimochodem každý je svým způsobem produkt krize. A, jo, rozumím. Nebo před, předkrizového období, protože naštěstí při tom, jak já, já jsem byl pořád pryč, tak Oba, když byli v těch nejmenších letech, tak já jsem byl vždycky z nějakého důvodu uzemněný doma, takže jsem naštěstí měl šanci si je užít, ale zpátky k ženě, jako nebejt jí a nebejt její nebetičné trpělivosti, tak já bych v zásadě nic z toho, co jsem podnikal, podnikat nemohl, hmm. protože na spoustu věcí doma byla sama a já jsem byl tisíce a tisíce kilometrů daleko v jiném časovém pásmu a fakt tady Neměla sama jednoduchý, a pak, když jsem se vrátil, tak to neměla jednoduchý ani se mnou. A hned ti na to naskočím, jak to s tebou není jednoduchý, co neřesti. Asi jako každý. A... Sladký, to tady říká skoro každý. To tady říká skoro každý. No, to nějak dobře každej. obaluje nervy, asi. Já to mám trošičku jinak, protože já třeba nejsem čokoládový ani bombonový typ a hmm. nepřežiju bez upečeného sladkého. Tak, jako a, buchty. Buchty, přesně. Jo. Já nepotřebuji ani dorty, ale já mhm. jsem koláčový. Mhm. Já mám bábovka, buchty, koláče, to bez toho bych asi dlouho nepřežil. A samozřejmě rád, rád dobrý víno. Trochu lítávám na technologii, takže si občas dopřeju nějakou, nějakou, technologii. Občas si... Koherní jako třeba. Nebo... Mm, ani ne, člověče. Uh, vím, že hraješ, vím, že paříš, viděl, no, no. viděl jsem viděl jsem tvůj herní notebook, mně to z to minulo už. Tvář, <laughs> mluví do svých neřestech, ne, <laughs> uh, Musím říct, že mě to to z nějakého důvodu minulo. Já jsem byl většinou sportovnější než, mm -hmm. než, než uh, Pařící, ale. Mm -hmm. Mám rád, mám rád technologie, rád zkoumám, co uměj, rád, protože jsem dlouhý léta dělal do inovací v korporátu, tak rád zkoumám, jak přenést technologii z jednoho oboru, kde je třeba už braná za starou do ně, někam, kde je to high tech. Takže občas investuju do toho. V mé nové roli si občas říkám, že bez té technologie se mi bude hůř podnikat, což samozřejmě je kravina. Já mm. si tím Vysvětluju, proč zase do něčeho investuju, co použiju dvakrát do roka. To jsou asi asi moje neřesti. Co očekáváš od roku 2021, ty jako podnikatel? Už jsme se tady to trošičku dotkli. Abych začal trochu temněji a skončil skončil pozitivně. Jo. Očekávám, že v některých oborech a já hodně dělám třeba do, do výroby nebo obecně s technickými firmami, že jaro může být zatím asi nejkrušnější perioda od toho března 2020, uh -huh. že se můžeme v některých oborech dostat do něčeho, čemu se za bolševika říkalo druhoptá platební neschopnost, což může mít jako velké konsekvence a může způsobit velkou vlnu do míst, který možná ani netušíme. Na druhou stranu. I v té oblasti vidím, že, a teď začínám být optimistický, lidi opravdu chtějí s tím začít něco dělat sami. Mm -hmm. Už to není vyčkávání, už to není očekávání nějaké pomoci, ale v zásadě ve všech těch oborech, do kterých kterým já rozumím nebo s kterými mám kontakt, tak vidím, že i za cenu jako velikého vypětí a e, něčeho, co tady za posledních třeba sedm let nebylo obvyklý, tak, e, se ty majitelé, ředitelé, management obecně, ale i konzultanti jako já e, snaží vymýšlet nové věci, snaží, snaží kompletně rekonstru, e, by, e, rekonstruovat, ale restrukturalizovat hmm. ty biznesy. Takže já si paradoxně myslím, že to pro spoustu z nás může být ozdravný proces. Jo. Málo se ví, že třeba v, ve výrobním sektoru krize přicházela už před tím březnem. Pak jsme měli na co to svíst, ale ona by ta krize přišla tak jako tak. Možná je teďka hlubší, ale možná je o to čistnější A já osobně doufám, že 2021 bude. Uh, Určitě lepší než 2020, to říká každý. Nicméně já si myslím, že můžeme relativně rychle začít zase růst. A ne jenom uh, statisticky, protože rosteme z nízkého základu, takže hmm. statistický růst bude tak jako tak, ale že můžeme růst ve smyslu, máme položený základy na, na léta dopředu, máme kompletně transformovaný biznesy, začínáme i třeba ve výrobě uh, žít víc digitálně. A chtěl bych věřit, že jsme za poslední rok inovovali víc než za posledních 6, 7, 8 let. A že jsme znova postavili nějaký základní kameny tomu, co, na, na, čem můžeme stavět na další, na další leta směrem vpřed. Děkuji za odpověď. To byla poslední otázka, čas našeho rozhovoru vypršel. Dnes si s námi povídal Martin Hurich, velký muž českého biznesu, akcelerátor, který toho umí opravdu hodně, člověk, který toho hodně prožil, několikrát se zbořil a vždycky se poskládal znovu dohromady a míří stále ku předu. Martine, já ti moc krát děkuji za dnešní rozhovor a za to, že jsi přišel. Děkuji Tomáš, taky bylo to hodně příjemné povídání. Ahoj. Ahoj. Dámy a pánové, podcast Oldschooler můžete odebírat na všech podcastových aplikacích. Pokud si myslíte, že jste taky oldschooler, nebo pro mě máte zajímavý příběh, dejte mi o sobě vědět. Třeba mi napište na LinkedIn a nebo na YouTube, rád se s vámi spojím. Děkuji a těším se na viděnou u dalších dílů.